Čus, z Šivinejka a dneska tady mám další videjko, lidi, dneska pokračujeme dál v Dragon Defendrech, protože před minule jsem je nějak točil a říkal jsem, že tato série v fulzovkách minisérie z této mapy určitě nebude jenom na jeden díl. Pro ty z vás, co vlastně vůbec ráně nevíte, o co vlastně jde, tak tohleto je mapa, která je v podstatě udělaná jakože Tower Defense mapa a jde o to, že musíme tady teda pomocí draků právě vyhubit všechny možný lidi, protože lidi kradou naše zlato. Vlastně dračí zlato, když to tak vlastně řeknu. No je to prostě docela zajímavý tower defense a my se vlastně pomalu jistě posouváme furt dál a dál až tamhle do budoucna a potom tam jsou samozřejmě ještě nějaký ty další levely. Jako musím říct, ty levely jsou docela dost dlouhý a jo, stojí to za to. Takže pokud se vám bude ten díl líbit, samozřejmě hodně lidi like, budu se to strašně moc rád, když ten like tady hodíte. No a my se jdeme teda vrhnout samozřejmě teda do dalšího pokračování, protože tady máme teda tenhle ten level a pak tenhle ten. Tyhle ty bych na 100% chtěl dneska stihnout a pokud by se nám to ještě podařilo, tak bychom mohli pokračovat samozřejmě ještě dál. No, nevadí, pojďme se do toho vrhnout, já půjdu teda sem a samozřejmě lidi, jak jsem teda říkal, říkám to ještě jednou, sorry, ale hoďte tam fakt ten like, hoďte tam, budu za to strašně moc rád. Hele, jdem se to vrhnout. Nicméně teda pro dnešní díl už máme teda Steel Hammer, což je teda možnost, jak můžeme teda nějaký ty lidi dokonce sami o sobě teda mlátit, což bude hodně dobrý. A můžeme prostě jakoby takhle do nich prostě jít, takže za to jsem strašně rád. No, tak či tak, já budu teda muset tady dělat teda nějaký věžičky na začátek, jo. Máme teda stovku a půjdou odsud. A půjdou odsud, OK, takže v tom případě bych to viděl, že asi nejspíš jednoho toho dráčka dáme asi sem, protože aby teda mohl takhle jako střílet jako z dálky, takže dáme sem jednoho, tak doufám, že teda bude moc to prostě normálně takhle furt neustát tady střílet a druhého bychom mohli dát sem, jo, a možná tak jakože zbytek bych možná nějak jako pořešil tím stylem, že mám 20, kolik stojí jeden, 25, no, tak to je takový naprt. Tak to uděláme tím stylem, že bych dal jednoho sem a zbytek asi v tuto chvíli asi teďko řešit jako nebudu, jo. Kolik teda on potřebuje? 30, no. OK, tak jo, tak teda zapnem to a já tady tuhle tu linku budu hlídat jako by já, jo. Takže OK, že exit level, to ne, počkej, start wave, šup, dobré. První wavka, uvidíme, jaký tady tentokrát budeme mít nějaký jakoby zmetky. A jako jsem osobně zvědavý, jako kolik vlastně oni budou mít HPček a třeba i nějaký nový jednotky, jestli tady budou, tak to bude hodně hustý. Jako schválně uvidíme, jo, nebudu předbíhat, protože samozřejmě vždycky tady prostě můžou být úplně totálně jiný. Cože? Ono se mi to zničilo? To kladivo se mi zničilo? No tak to ne, kámo, já jsem si myslel, že se mi nezničí. Co tady k tomu bylo napsáno? Tam k tomu napsání vůbec nic není, no tak to je teda naprd, jestli se mi to kladivo hned zničilo. A já už ho teďko používat nemůžu. Ty kráso, tak to jsem ráno třeba jako nečekal, to jsem se teda fakt jako měl asi jako nechat na potom, no. Ale kdo to měl sakra čekat, že se vám to zničí, tyjo. Jako, fakt ráno nechápu. No dobré, pojďme pokračovat dál, já jsem tady teda dal dalšího dinosaura, dalšího draka, který bude to hlídat i tady z té strany. A za mě teda jsem jako v pohodě, no, jako bohužel teda nemůžu v momentální chvíli teda jako dělat vůbec nic, ne, jako musím teďko už fakt jako jenom čekat, no, aby jako by ty draci to tady takhle prostě nějak jako dali, protože je to jenom momentálně teď už jenom na nich, že jo. Nemůžu já už s ním jako jim nějak jako pomoci, je to fakt jako na prd. Takže počkej, tohle asi jako přehodím, maximálně můžu dávat tyhle ty útoky, jo, ty sky attack útoky, ale to moc jako asi ne, no, hele, tady dáme teda tohle. A aspoň tenhle ten drak, tak to hlídá aspoň tady z té strany, že kdyby náhodou někdo vždycky prošel, tak on aspoň jde teda po něm, což mi přijde, že na jednu stranu je docela dobrý teda, jo. Takže už automaticky jde tady po tomhle tom. Můžu jít třeba, ne, nemůžu, jsem se třeba jako rukou, jo, že bych po nich šel, ale to takhle nefunguje, no. To je na prd. OK, já si tady teda asi upgradenu tuhletu věž, kolik potřebuje, 40, aha, tak to si neupgradenu. Ale už tady máme teda jenom jednoho, což je tady ten, takže tohle v podstatě úplně během chvilky dáno, vidíte, na jeden hit, nádhera. OK, tak pojďme teda pokračovat rovnou dál. A já bych teda asi něco upgradenul, asi upgradeneme tuhletu. Protože prostě hodí se to, aby byla tahle ta upgradenutá, protože to už je taková ta jen poslední možnost, odkud to jako půjde. No je, yeah. OK, už jsou tady tyhle ty týpci, jo, už jsou tady tyhle ty, jak to říct, svalnatý, jo, prostě, kteří to tady jako chtějí prostě nějak jako rozbombit. Takže ty budou možná těžší. Ty budou možná těžší, to bude ještě docela vtipný, ty krása. Tak jako uvidíme, no, jako 30 potřebu, abych teda něco upgradenul, no. Teda jako to ještě jako uvidíme, no, ale dobrý, tahle ta věžička to docela dává, zase jako na jednu stranu, jo. Tady máme teda ty týpky, dobře, tak já bych teda upgradenul tohohle týpka.
On si je tady teďko dává. Tak je to dobrý. Jsem čekal, že to bude horší. A tamhle to upgradeovat teďko vůbec nebudu. Nicméně on teďko bude tenhle ten drak střídat asi nejspíš po těchhle těch. To je úplně totálně vidět. Tak já bych dal ještě možná, nikdy nevíš, jednoho sem. Aby, kdyby náhodou někdo přišel sem, tady ten to nestíhal, tak aby třeba ho dostal, jo. Ale to by mohlo být v pohodě, já si myslím, že úplně z cajku tohle jenom teďko dostane tyhle ty dva, máme to. No a poslední, hele, nazdar, říkám. Final build phase, ano, poslední teda možnost, se můžeme někdy něco postavit, bohužel teda nemám peníze, takže nepostavím vůbec nic. A jdem se to vrhnout, prostě jdem to tady teda nějak jako poničit. Já si myslím, že bych maximálně mohl akorát jako něco upgradenout a to je všechno. A jakoby možná tady jako na konci tohleto upgrade, a nevím, ještě jako uvidíme, spíš bych asi upgradenul tohoto draka, aby dával všechno na jeden hit, jo, to si myslím, že by možná bylo daleko lepší. Takže já počkám právě, abych teda nazbíral teda těch 50 a jo, uvidíme, hele, 46 mám, to je fakt kousek, stačí když jenom, hele, 50, jo. Takže teďko tady je na maximum a měl by dávat úplně kompletně všechny teda jako na jeden hit, jo, vidíte sami, že úplně v pohodě to dává, jo. Hele, tady tohle dá, no jasný, kámo. Úplně nejvíc na pohodu, takže tenhle byl opravdu dobrý jako kousek na koupy, to se mi fakt jako povedlo teda, to se fakt povedlo, takže co teď, jako maximálně to vidím teda na to, že bych asi ještě upgradenul tohodle, ať si to tady takhle s ním může hezky jako nějak jako vyřídit, vidíte sami, že oni ho jako po něm střílej, že bych ho možná spíš měl asi jako, no. Nebudu je tady upgradeovat nebo healovat, kašlu na to. Počkej, já ho spíš teďko prodám, protože už je celkem zbytečný. Taky prodám. Máme 136, kámo? No tak easy. Aha, počkej, level 1. Dobře, no tak. Dobře, no tak jsme to dali, no. To bylo jednoduchý. Ok, tak pojďme teda toto exitnout a dostali jsme teda tady tohle ten celý jeden level. Takže v tom případě můžeme jít teďko momentálně sem a tady tohleto by měl být boss. Je to teda camp banditů, takže jsem na to osobně docela dost zvědavej. Nicméně teda ten steel hammer já si ho teda asi nejspíš nechám na do budoucna, protože jako nevím, jako jak to mám prostě ráno jako udělat, jo. Jinak, oni teda můžou jít teda ze tří stran, odsud, odsud a odsud. Takže hlavní je pro mě uchránit to tady někde. A nebo tady někde bych možná mohl to takhle rozdat. No ještě uvidím. Já bych to možná viděl hlavně na to, že tady bych dal teda asi nejspíš tohodle dráčka. Mám ještě 70. Asi nejvíc rozdám tyhle ty ohnivý, jo, protože jsou fakt dobrý. A ještě jednoho. A to bych mohl dát sem. To by mohlo jít, a když někdo projde, tak když tak po něm půjdu tím kladivem a půjde to. Dobré, tak jo, jdeme započít první waveku. Vypadá to, že by tady mělo být teda 5 wavek, takže si myslím, že jako v pohodě bychom to mohli jako dát, ježmaja. Jako na začátek jsou tady ty tlouštíci, jo. No, tak to bude trošičku jako hektičtější, i když teda jako koukám odsud, teda nejde mu dát jako nikdo. Tak jako teď by mě to celkem jakože zajímalo, jak to teda dopadne. Koukám, jestli tady nejsou nějaký čestky, protože vím, že tady předtím, a hele, čestka, ok. Tady můžete právě získat jako bonusový peníze, takže to se prostě hodí to občas takhle tady jako projít, prošustrovat a pak tady najdete prostě jakýhle věci, že jo. Hele, takže rovnou, upgrade, jo, máme teda jednu věžičku upgradenutou, když mám teda jako peníze navíc. No a jo, oni se teda celkem teďko jako dávají, takže jako zatím to ani nemusím nějak jako extra hrotit. Oni se skoro zatím teda jako nikam jako ty postavy nedostali. Když teda tyhle ty jsou fakt teda docela silný, no, teda tak to bude docela ještě jako vtipnější. Já teda když tak vytáhnu kladivo, ale nechce se mi zatím ho jako používat. Přece jenom chci to nechat právě na těch drakách, jo, protože to je lepší. Hele, pojď rovnou zapni další waveku, já rovnou teda upgradeuju asi tuhletu běž. A ještě potom bych chtěl upgradeovat ještě jednu tuhletu a pak teprve bychom teda rozdávali teda ještě tak nějaký další jiný věžičky, jo, přece jenom já bych to chtěl právě takhle tady nejdřív na upgradeovat, přece jenom když jsou upgradenutý, tak jsou daleko lepší, teda mě to teda aspoň tak přijde. No, dobré, teďko jdou teda ze dvou stran, tady už máme teda i dokonce jízdu, takže už tady dokonce jdou i takovýhle jako pidižvíci. Takže to bude muset nějak jako teda jako pořešit, no, já doufám, když jo, lepšky, oni si tu jízdu dali na jeden hit, protože on je vylepšený, že jo, oh, tak to je nice. Tak to zase jako nemusím nějak vlastně hrotit, jo, tak to jsem zase na jednu stranu rád. Jako docela čumím, jako docela si to teďko jako zandáváme, já bych teda očekával, že to bude jako horší, ale je to úplně v cajku. Jinak, hele, můžu upgradeovat, takže upgradeujem, děkuju, máme to teda úplně kompletně vyupgradený teda na druhý level a chtělo by to teda asi nejspíš teda jako už rovnou tady položit nějakou další věžičku, no. Jenom teda v tuto chvíli teda jako nevím kam, možná bych to položil asi sem za 30, dobře. A rovnou to teda můžeme potom i zase znova teda jako upgradenout, no. Uvidíme, kdo tady spí?
jestli to z. To bylo divný. No nevadí. Tak či tak, teda máme další waveku, jdou tamhle z té strany, jdou z téhle strany, i z téhle strany už. Jsem to, si to očekával, že půjdou ze tří stran, ale tak jako nevadí, no, jako v pohodě nějak to podle mě zvládneme, já si myslím, protože se jenom máme tady teda takhle čtyři draky a bylo by to divný, kdyby to nezvládli, ale zvládají to úplně totálně v pohodě, jo, jenom teda za chviličku přijdou tyhle ty tlouštíci a to už moc tak jako jednoduchý asi jako nebude, no, ale uvidíme, jako překvapíme se schválně, tadyhle tu waveku už máme hotovou, jasně, tam jdou lučištníci, kteří jsou podle mě úplně totálně jednoduchý, já jim tady dám asi sky attack, kámo, jo, hele, pojď, hodím tam sky attack, přece jenom takhle aspoň teda můžu jako pozabíjet nějak jako jich pár, ale v pohodě za 10, že jo, takže neřeším, tady teda upgradeneme teda jednoho toho, jo, takhle hezky dráčka. A jako za mě dobrý, za mě v pohodě, jako zvládáme to úplně v pohodě. Já jsem celkem jako překvapený, přece jenom minule jste viděli, jak mě jako by ten jeden level nešel vůbec dát, jo, takže celkem docela zírám, že na začátek dneska mě to je úplně jako na pohodu. Další waveku se už teďkom zapnul, takže uvidíme, co se bude dít dál. Mám 50 coinů, takže přemýšlím nad tím, jestli si nemám koupit dalšího draka, nebo mám rovnou to upgradenout. Vůbec jako nevím, možná to spíš vidím na toho dalšího draka, přece jenom bude to lepší, když těch tady bude víc, že jo, přece jenom ničemu tomu jako neuškodím, ale po tomhle tom, co tady jsem teda koupil dalšího draka, tak už ho asi dalšího kupovat nebudu, spíš bych to chtěl teda na upgrade úplně kompletně na těch 50 všechny a mohlo by to být podle mě jako daleko lepší, no. Vidíte sami, že jako čím víc jich tady je, tak tím víc oni můžou dávat jakoby, že můžou vlastně střílet po všech možným, jo. Že to úplně totálně všude jako stíhají, takže si myslím, že za mě jako dobrý, no. Takže počkáme teda, až budu mít teda pád, jo. A rovnou bychom to tady teda upgradeli, takže mám prvního na 50. Ještě potřebuji teda další jako 200, abych mohl vyupgradit kompletně jako všechny, jo. Takže to bude ještě jako docela jako chvilku trvat si myslím, ale tak, hele, já věřím tomu, že to dáme, jo, věřím tomu, protože vidíte sami, že oni se je dávají úplně skoro jak na jeden hit, takže bez problému, kámo, bez problému úplně totálně, i ty tlouštíky, čuštěně jak prostě jdou po nich a vůbec to nedávají, je to v cajku, ale těším se na toho bose, to bude v té další wavece, předpokládám, hele, final build phase, no jasně, hele, tak pojď, finálová wavka. A teď jsem fakt ráně zvědavej, co se sakra bude dít, jak ten boss bude vypadat. Hele, to je on? To je ten boss? OK. To je jak nějaký žalářník, jakoby v podstatě, když to tak blbě řeknu. Bandit Leader se jmenuje, jo? Who's messing with my camp? Přesně, co tady děláte s mým kempem? No, takže to bude docela jako ještě vtipný, takže pojďme se do něj vrhnout. Potřebuju vlastně jenom, no, kousíček, mám ještě teďko vyupgradění kompletně 3, už jenom 100. A mám vyupgradeny všechno. Byl zatím v pohodě, nevím, já jako neřeším nějak jako jo, už mám dokonce další přespáď, jo, takže můžu upgradeovat. Ještě by to chtělo toho jednoho draka a bude to v cajku. Teda ale nechci říkat teda potom bossovi teda jako sice pálej, ale teda jako nepřijde mi, že by tam jako něco extra dávali, jo. Hele, šup, dejte toho bose. To se mi přestává líbit, ty kráso. Šup, upgradeoval jsem všechno. Jak já půjdu potom bosovi sám, ty kráso. Hele, a jo, to daj. To dáme lidi, to bude v cajku, čuštá to, prostě, nice. Boss je mrtvej, ještě jsem si teda to kladívko nechal krásně teďko takhle nakonec, aspoň jim to jako ještě tady pomůžu, a nice. Pohoda, level 1, leave level to continue, přesně tak, jdem to lípnout a jdem ještě dát dneska lidi minimálně jeden level, uvidíme, jak to bude na dlouho. Hele, hele, počkej, tady se dokonce něco děje, takže, ok, akt číslo 2, mutton to joke about. Pozor, máme tady takovýhle hezký další příběh, kdy teda evidentně ten Lord Drak, která přišel za těma banditama a řekl, kde je moje zlatá ovečka? No, on se ho začal bát, zajímavý, ano, že a neví o žádný takovýhle zlatý ovečce, že prej nějaký král teda, nebo rytíř tu zlatou ovečku prej ukradl do svého království. Zmetek jeden, to je hrozný. No, takže vlastně, jo, on ho zapálil. Musíme v tom případě jít teda, jít právě teda do těch, ano, do těch hor, do toho hradu. A tady to bylo napsáno, že reálný zloděj není bandita, ale bohatý muž. Docela zajímavý. OK, v tom případě jsme teda tady zpátky a pojďme se teda vrhnout teda krásně jako sem. Kudy můžeme jít? Jasně, tady teda se nám odemkne další nějaký drak. Earthquake Dragon, což je teda nějaký zemětřesný drak.
Tady teda nemáme nic, to teda se nám musí asi nejspíš odemknout potom. Tady máme teda evidentně potom už ten hrad, ty kráso. Počkej, tu Searing Expanse. Ne, tak to nebude ještě ten hrad. To je jenom nějaká brána. No zajímavý. Ok, a co tady se nám odemkne? Nic. Tak to je docela divný. Jsem očekával, že se mi dají teda daleko víc, co se odemkne. No nevadí, pojďme teda ale na toho draka. Já si chci získat dalšího draka. Pozor, tohoto je teda Earthquake Dragon, což je teda evidentně nějaký drak, který může dělat zemětřesení. Nevím. Nicméně toho draka dáme i sem, aby jsme ho takhle měli vedle sebe. A jo, že je prej silnej proti dřevěným nepřátelům. Dřevěným nepřátelům? Co to sakra je, lidi? Co si pod tím mám představit? Já fakt nevím. Jako, dost by mě to zajímalo. No nevadí. Jsme mám tady nějaký bonusy? Mohly by tady být, nejsou tady žádný bonusy? Ale jo, je tady bednička, hele, šup, po každý je tady nějaká bednička, ale dostal jsem jenom 10, no. To je docela takový otravný, no to nevadí, hele, pojď, dáme waveku první a já tady asi spavnu i tohohle ohnivýho draka, protože prostě proč ne, tohle bychom mohli dát sem, takže je ve prostřed, aby to bylo když tak z každé strany, no, uvidíme. Nicméně, nevím, co si mám teda představit pod tím teda tím drakem, nebo tím nepřátelem dřevěným. Nevím, uvidíme, no. A tady je už nějaký jdou pěšáci, ale teda nevidím, že by teda měli na sobě nějaký dřevo teda, to je docela taky divný. Ale to jsou klasický normální farmáři, tak já teda jako nevím. Uvidíme, jak to teda bude fungovat, protože teď tu teda nejdou, jdou jenom teda tam z té strany, no. Dobře, no tak v tom případě to bude jednodušší, aspoň teda nemusíme střílet na obě strany, že jo. Ale já jim tady možná hodím i ten útok, protože ono to bude taky jednodušší, aspoň tady teda pozabijím jako pár těch farmářů. A jo, pozor, teď nějakou chvilku to nemůžu teďko používat, no nevadí. OK, tak jo, hele, jdem teda po nich, oni teda pomalu si tady teda takhle útočej. Když má vojma nějaký obří kopyta, vidíte to sami, on prostě jen takhle flákne do země, to je všechno, no. A on je i zpomalý. OK, tak to je docela cool, tady dáme teda ten druhý útok, pojď, počkej, jo sem. Jelej, tak útok, dobrý, zabijem další farmáře, jdu v cajku. Víte sami, že jako, hej, bez problémů, úplně totálně to dáváme, takže cajk. 75 coinů potřebuji na upgrade tohohle draka, no. Tak to bude docela dost, ale nebude to zase tak hrozný, si myslím, že uvidíme. Dobrý, takže tento level je hotovej, start building, ale já už to rovnou hezky zapnu, protože to dlouho trvá. A já teda asi něco upgradenu, upgradeneme tohohle ohnivýho, protože to je prostě taková ta klasika. Počkáme zase nějaký nepřátelé, jako tenhle level vypadá, že bude celkem jako asi jednoduchý. Předpokládám, že tady budou asi nejspíš teda tři nějaký jako fáze, tři wavky. Nic víc asi jako neočekávám, jako, aha, pozor, jdou i odsuť. Zmetci, co si tentokrát myslel, že odsuť taky nepůjdou, ale evidentně jdou, no, tak jo, no. Ale už jdou, no, hezky na koníčkovi, ale on je dá ohnivý drak hezky jedním hitem, takže koníček to trošičku moc jako nepřežívá teda, co si budem, no. Ale tak nevadí, hele, pohodě, koníček, dobrý, ještě další koníček, oni hezky přicházejí přesně jako kdyby už je ready, jo, takže to je dobrý. To je fajn. OK, hele, další jsou tady, takže bych tady dal další útok, pojď. Dělej, počkej, tady ty jsou silnější. Ten útok jim moc teda jako teďko neudělal, takže to se mi teda moc nelíbí, to jsem teda trošičku jako, no, tady wastenul peníze, no, takže uvidíme. Jako, jestli možná proti těmhletěm útokům, nebo proti těmhletěm týpkům jsou dobrý, no, těžko říct, jako no. Když tak budu muset vytáhnout kladivo a budu muset prostě jako bojovat, jo. Protože teda koukám, že zatím teda v tuto chvíli to teda asi nebudu stíhat teďko, jo. Jako, to jsem si myslel, že na začátku, že to bude teda jako jednoduchý, no. Zatím to teda moc jednoduše nevypadá, takže uvidíme. A tady se hodím teda asi tyhle ty jako útočníky, ještě kdyby náhodou, kdyby prostě jako fakt prošli a já bych to sám nestíhal. Ale na jednu stranu, teď to celkem zase vypadá, že to celkem stíháme, takže, hele, možná planej poplach, jak by řekla Makina, moc to hrotím, jo, moc tady jančím, takže žádná změna. OK, dobrý, to bychom teda měli a můžu zase tady dát wave start, další waveka třetí a není to poslední, to celkem reálně čumím, že to není poslední, já jsem si totiž myslel, že to bude poslední, no tak teda... Teda ne, že ne, ale potěž pán Bůh, tak to teda musíme teda jako trošičku jako máknout s tím vydělávaním peněz, protože, pozor, to jsou asi nejspíš ty wooden nepřátelé, takovýhle vozejček, OK,
Tak doufám, že to bude v pohodě, ale to je teda jako velký TNTčko, takže se bojím toho, aby mi nezabili draka. Tak schválně, ou, počkej, já jsem se k tomu ani nedostal, kámo, prostě mu to tady jednou přijelo a zničil nic, prostě drak potom vystřelil a hned to zničil na ránu, takže... Dobře, tak to se nepodařilo, ale jsme tady teda budeme mít asi evidentně trošičku víc nepřátel, takže evidentně teďko uvidíme, jak teda se to pořeší tady s tím obřím TNTčkem, schválně. Hele, hele, hele. Dobrý, teď se jim docela daří, jako ani nepotřebují žádnou pomoc, jo, takže je to evidentně úplně totálně v pohodě, kdyby náhodou jsou tady furt ty dva, takže to je jako dobrý, oni jsou i upgradenutý už teď momentální chvíli, takže dobrý, ale myslím si, že se k ním ani jako nedostanou, takže úplně v pohodě, jako no, vidíte sami, oni si prostě tady úplně totálně jako to dávají, jak nejvíc můžou, to je úplně šílený, no. Ok, no, takže v pohodě, a myslím si, že jsme asi ready zase na další waveku, protože krásou. Hele, takových peněz zase jsme sebrali. Dobré, wave start číslo 4. Vypadá to, že asi nejspíš bude wavek asi 5, ale tam jako fakt jako těžko říct, takže uvidíme. Ale už se to tady zase rozjíždí a možná asi tady ty dva healnu, protože by to celkem jako potřebovali, když tady furt neustále jezdí ty TNTčka, takže za mě asi teďko v pohodě. A pozor, hele, TNTčko znič, jo, dobrý, no, vidíte, jak oni prostě zničí to TNTčko, tak automaticky prostě ono jim to dá damage, takže to je celá taková sviňárna teda, se přiznám, no. Pojďme, já to zkusím skvěle zničit za sebe, no, tak to nezničím, tak to jim teda moc jako nepomůžu, ale nevadí. 63 coinů mám, takže já bych možná hodil teda za chviličku asi upgrade tady na tyhle ty draky, ok, to jsem teda dal už teďko jako jen tak. 83, šup, hele, dobrý, dobré, heal jsem dál. A tady na tohle teda budu muset potom asi jako ještě chvilku jako čekat, no, než budu mít jako nejméně peníze, no. Protože mám jako 80, no ne 80, mám 40 teďko, jo, ale tak to zase nejde tak hrozný, jo, co si budem. Jinak teda, tady jsou teda nějaký rytíři, ale tyhle ty dva draci si s nimi teda pohrajou úplně v pohodě, takže bez problému, co si budem. Takže dobrý, máme to vyřešený a teďko evidentně finálová fáze, nebo fáze, a máme tady evidentně teda finálovou waveku. Očekávám, jestli náhodou nebude nějaký boss, ale spíš předpokládám, že žádný boss teda jako nebude, přece jenom ten byl teda předtím, a jinak já teda upgradeu tady tohohle, to máme teda pořešený. Já jsem asi ready a hrňte to na mě. No, ty krásou jako docela jedou, docela jako ty krásou, wow, ta kavalerie, to je hodně šílený, těch TNTček. Wow, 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 počkej, tak to tady evidentně asi budu muset dát nějaký útok, protože to se mi nelíbí. Potřebuju tady ty TNTčka nějak teda jako do, no, teda nechci nic říkat, tohle to fakt nevypadá dobře, ty TNTčka, kámo, to jste se zbláznili, ne? To je fakt šílený. No tak teď jsem teda fakt reálně zvědavý, jak tohoto teda reálně dopadne, jo, skvěle, tady budu teda dávat asi ty útoky, protože jinak to jako asi nevidím, anebo budu healovat jako jak magor, protože jinak to asi fakt nevidím. Oh, oni mi zabili dráčka, ne. Ok, tak rychle, musíme to tady dát a vyhýluji tomu takhle, vylepší na max, děkuji, děkuji, a ne, počkej, další, dobře, a nemáme vylevelovaný, no, to je taky skvělý, ty krásy. Já potřebuji, aby to teda dali, jo, když vypadá, že bychom to měli dát. Počkej, tak když já udělám to, že já prodám tohodle a tohodle, tak bych mohl vylevlovat tohodle a bude to úplně v pohodě. Dobrý, já jsem se lekl toho, že bychom to nedali lidi, ale přece mě znáte, já bych to dal úplně v pohodě. Level 1, skvělý, takže parádička, máme to vyřešený, pojďme se teda vrátit zpátky. The Earthquake Dragon will join us in rescuing the Golden Dragon. Golden Sheep, ne, Golden Dragon, ne, Golden Sheep. OK, no dobře, já bych to viděl teda asi jednoduše, tady to lidi dneska ukončíme. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like, tady koukám, potom budu mít nějaký upgrade na Boulder, to nevím, co sakra je, ale dobře. Máme tady teda jeden, druhý, třetí level, pak tady se ještě jeden odemkne a pak půjdeme na ten v fulzovkách finální a dostaneme se teda potom asi dál, no, uvidíme. Tak či tak, ale uvidíme se příště a zatím se mějte, čus.